hasiče, jo? Jo, ale dělej. Musíme tu hlavu trošku nahoru. Jste mi zapřená. My jsme zavolali hasiče, vydržíte chvilku? Yes. Musíte se držet něčeho ještě. Bolí vás ta noha, má to tam stalo. Velký ohlas vzbudila také dramatická záchrana v poštovní budově u nádraží. Z výšky 2 metrů tam visela hlavou dolů seniorka. Noha se jí zasekla v páternosteru a strážníci proto ženu podepřeli a nadlehčovali. Seniorku takto strážníci drželi přibližně 7 minut. Neustále ji přitom uklidňovali a sledovali její zdravotní stav. Hasiči potom zaklidněné ženě ještě více ulevili tím, že pod ní vsunuli transportní lůžko, které společně s hlídkami přidržovali a celou záchrannou akci obě složky úspěšně završily. Penzistku noha bolela, po psychické stránce ale nezávidění hodnou událost zvládla obdivu hodně. Strážníkům si ještě postěžovala na svou nešikovnost a povzdechla si, že kdyby jí někdo o podobné situaci vyprávěl, neuvěřila by mu. Sebekritickou pacientku zdravotníci ošetřili a odvezli na vyšetření do úrazové nemocnice.